No, asi to bude velká zkušenost pro mě a doufám, že i zviditelnění. No tak předpokládám, že jsem teda za plus size modelku, tak se asi bude ptát na to, jaký to je žít s plus size mírami a jestli je to třeba těžší nebo lehčí být plus size modelka nebo normální modelka. Tak to předpokládám. Panu Krausovi? No jestli jemu třeba, on má přítelkyni, která je podstatně vyšší než je sám, že jo? Tak jestli mě se bude ptát třeba, jestli mýmu příteli to nevadí, že já jsem větší než on, tak bych, jako by mě zajímalo, jestli jemu to taky nevadí, jestli má větší přítelkyni než je on sám, tak to by mě zajímalo. Těším se a netěším se, protože jsem strašný trémista, jsem nervózní a začalo to zhruba před 3 týdny, takže pro nervy je to velká zátěž, ale není tak hrozný, jak jsem čekala, takže snad to dopadne všechno dobře.